Je tady pan Odbárka? Je, dobrý den. Taky hezký svátky, pane Odbárko. Prosím vás, protože budou Vánoce, budete jistě taky hodně cestovat. Tohle je zajímavý, se podívejte, to letadlo je plný dravců. To bych opravdu s těmahle spolucestujícíma nechtěl nikam letět. Tohle taky na letišti. Tam srovnali kufry trošku až do stropu. Je to možná nový trend, protože oni už to nemají kam dávat. Tady si všimněte, že už ten člověk projíždí celý tím zařízením. Takže to máme před sebou zřejmě, že pojedeme, hele. Tady si děti, táta spí, tak si můžete všimnout, jak má plnou ruku těch obtisků, protože ta holčička asi 5 hodin si tam dává takhle obtisky. No a teď se podívejte na takový základní oblečení na leteckou dopravu. Hezký svátky. Tak, to bylo všechno.